Čau, zdravím vás u dnešního videa a máme tu fejkový Lego, nebo no, fejkový Lego doslova ne, je to Lego ze Shinu a já jsem se rozhodl si ho koupit a vlastně zjistit, jak ve finále, jako vůbec vypadá, jestli za to vůbec stojí, když tady to stálo fakt jako minimum, asi nějaký 6 dolarů to stálo, ne? No, ty asi nevíš. Každopádně, přišlo nám to v takovýhle docela dobrý krabici, musím uznat. Má to tady nějaký své označení dokonce. Jo, tady máte anglicky, odkud to je, kdo to vyrábí, bla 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 bla. Chápeme se, dokonce, že to bylo vyrobený 8.8., jo, takže docela aktuální. Jinak, jak to vypadá? Klasicky, vlastně jako Lego v tajtom ohledu. Takže máme jeden pytlíček, tam je nějaká asi jakoby tráva, nějaký kytičky, tady máme taky nějaký kytičky a asi to vypadá, že to bude součástí dřeva odhadu. A tady máme další třetí pytlíček. Plus vlastně já jsem si vzal tady takovouhle věcičku. Vlastně tady se jedná, jsou to světýlka, který se do toho mají vlastně namontovat a mělo by to hezky svítit. Já to jí nebudu rozsvícovat, protože tady je ochranná pojistka, aby se nevybila baterka, což jako docela cením, protože to většinou jakoby věci takhle z Číny prostě nemají, takže přijdou vybitý, takže to cením. A samozřejmě tu máme nějaký návod. Ty krásu. Takže návod není jako od Lega. Jo, není to taková ta hezká knížka, ale každopádně máme to hezky očíslovaný. Zase jako u Lega, no to ukážu nejlépe. Jo, tak vlastně máme to jako očíslovaný, kolik čeho tam má být. Jaký typy kostiček a je to ve finále docela dobře udělaný, musím uznat. Tak jo, asi se na to rovnou vrhneme a začneme stavět, ne? Jenom tady ještě máme takový záběr zblízka. Vidíte, že tam jenom je počet kostiček, typy kostiček a vlastně podle toho se klasicky staví. No, uvidíme. Jdeme na to, to je jenom taková suvka, abyste to viděli zblízka. Jak to vypadá? Máme tu takovou malou aktualizaci a řeknu vám, že rozložení pytlíků není jako v originál v Legu. Prostě jo. Je v tom totální bordel. Nebudu vám lhát. Ve finále jsme si mysleli, že musíme otevřít dva pytlíky. Nakonec jsme museli otevřít všechny tři. Jo, naraz, takže tady máme takovouhle hromadu lega, prostě jo, naraz. A chci vidět, jak to teda teď dáme dohromady, to bude zajímavý. Takže máme rozestavěno. Vypadá to zatím takhle. Ale řeknu vám, že přestávám na to mít absolutně nervy. Jo, to je nejhorší Lego, který jsem v životě snad kdy stavěl. A ty se tam netlem moc. Ty si to už dávno vzdala. Je to fakt hrůza. To je prostě, já nevím,
jestli chcete někoho nasrat, prostě nějakýho milovníka Lega, tak mu kupte prostě tady to Lego ze Shinu, jo? Naprosto doporučuji. Protože ten člověk vás bude nenávidět, fakt vás bude nenávidět. Já normálně jsem musel zastavit a jít si normálně zapálit. Protože ty kostičky nedržej, nepasujou na sebe pomalinku, takže vy to tam totálně rvete. Do toho, tady to je třeba, dávám příklad, největší asi kostička. Jo, ani to nezaostří normálně, ani to nezaostří. Ale tady to je největší kostička možná z toho celého setu, jo. Já mám úplně dolámaný hnáty a prostě nemám na to nervy, nemám. Jediný, co mě vlastně tak jako drží, že prostě už je to rozestavěný, tak to prostě chci dostavit. Jo, to je jediný, co mě momentálně jako drží ještě při stavění. Jinak fakt, no já jsem prostě si musel jít zapálit. Já jsem měl chuť to nové vzít, jebnout s tím do koše a celý to vyhodit normálně. Jo, prostě to je, je to fakt hruza, jo. Myslel jsem si, jak tady krásně teď budou jenom záběry, timelapse, prostě pohodička, jo. Ale takhle to nebude. Nebude prostě, protože ty timelapsy ani nejdou dělat jako v kuse, protože většině se tam něco kazí. Většině něco upadává, teď jsem si všiml, že mi upadla tady kytička, kterou dáváme na začátku hned, jo. Takže to je docela pozitivní, jo. Nemluvím o tom, že tady můžete vidět, že tady jsou taky ty kytičky, ty nasazovací. Klasika, jako je třeba u Lego. Ty kytičky jsme museli taky dát dolů, protože jenom se to trošičku nahnuli a oni ho hned spadli. Takže jsme se dostali dál, jo. Takhle už momentálně vypadá naš Lego strom, jenomže teď máme docela problém, že vlastně tady to má být takhle přesev tady toho, jo. Ale tady je tady ta věžička, to se tam nevejde prostě, a i kdybych tu věžičku posunul takhle na Mars, tak to celý urvu. Tady asi názorně jsme si ukázali, jak to Lego je velmi kvalitní tady to. Takže například by to bylo třeba takhle, jo, tím pádem to drží jenom na jedné části vlastně toho obydlí, ale furt se to tam nevejde. Já začínám být zoufalej s tady tím legem. Ahoj, zdraví vás tady Tomáš z budoucnosti, svým způsobem. Máme tu dostavěný teda Shein Lego. Neboli, jak jsem to nazýval, Lego z Číny. Takhle to ve finále vypadá. Asi jste mohli vidět, že už jsme byli fakt zoufalí a že jsme vlastně už ten den nevěděli, jak to teda vlastně dodělat. Já to teď shrnu jednoduše. Ty kostičky jsou neuvěřitelně malinkatý. Jo, já i když nemám extra velkou ruku, tak mi to dělalo nehorázný problémy to vůbec stavět. Jako druhá věc, návod. Návod je jakoby, nebo z začátku byl docela v pohodě, ale čím víc tam toho bylo víc a víc a víc a víc, tak tím víc byl vlastně nepřehledný, jo. Bylo to jak španělská vesnice. Co se týče rozložení kostek, tak vlastně ty kostky museli jsme tam sami něco doupravit, aby vlastně ve finále jsme to vůbec dali dohromady a drželo to. Jo, protože tam bylo plno věcí, které prostě jste tam měli přidělat, ale ono to reálně nešlo přidělat, protože tam vadila třeba jiná kostka nebo už tam bylo postavený něco jiného. Takže ten návod celkově sám je špatně udělaný. Jo? Nevím, jestli to je blbě vyměřený, blbě načrtlý, nevím. Ale absolutně ten návod nesedí ve finále. Jako další věc, ty kostky absolutně nedrží na sobě. Jo? Já se na to snažím být co nejvíc opatrný, protože už to nechci stavět, ale to bylo hrozný, to se mi rozpadlo třeba tak na 50krát během toho stavení, jo. A to člověk ani nemusel zabrat, stačilo jenom lehce zavadit a ono vám to upadlo, prostě jo. Takže asi jediný pozitivní na tom vidím je, že tady má být nějaký posvícení, který teda funguje. Ale samozřejmě nemáte návod, jak ho dát do toho, aby to teda bylo hezky podsvícený. Jo, já nevím, jako jestli to mám jen tak tady, jen tak
někde ty drátky potahat, a to nemluvě o tom, že vlastně i když tam ty drátky potahám, tak nejspíš polovinu toho čínského lega zase rozeberu a zase to nebude, zase to budu muset dávat dohromady. Takže za mě absolutně nedoporučuji konkrétně tady tu stavebnici. Jedná se o nějaký teda asi bonsai nebo nějaký domeček bonsai. Jo, a fakt nedoporučuji. Jo, a třeba ještě jenom suvka. Doufám, že to tam je vidět, ale tady to všechno zbylo. V tom už chápu, proč člověk se v tom absolutně ani nemohl vyznat a nacházet jako kostičky, když těch kostiček tam je milion navíc, prostě jo, úplně zbytečných. A nevím, pokud máte rádi nějaký sebepoškozování, běžte do toho, ale za mě to nedoporučuji. Zůstal bych u lega, radši si našetřil větší částku, koupil si lego, který za to fakt stojí. Jo, mám plno tady se tu od lega postavených i přes ty nejvíc jakoby, nebo i přes ty nejtěžší, tak prostě to oproti tomu byla procházka růžovou zahradou, jo. Tady to absolutně nedoporučuji. Přemýšlím, že třeba ještě to nevzdám, že ještě třeba zkusím nějaký jiný lego, ale jak říkám, tady to fakt ne. Vyhněte se tomu obloukem. Nic, mějte se krásně, užívejte dne a uvidíme se v dalším videu. Zatím, čau.